Jo. To by nevadilo vůbec, naopak. Když vracel jsem se z kopců, to nejsou žádný tlachy. Tam sám kapitán Farel právě počítal svý prachy. Já přiblížil se houším, pak místo se má týkat. Můj revolver přítání dělal tlumočníka. Slušnej palík, jel jsem s ním zasloužený, však červzářenský, znáte to, že nikdy nic lehce není. Tisíců let lásky, když ležel jsem s ním v peří, a pak ta záda změje, vodou do nich. Když nezbudí úsměv, tak zjistím, pane Bože, že pan kapitán Farel drží stráž u mýho lože. Maněcnou mám zkouší. Na kytaru kytarista a na bicí úplně. Ne. To je všechno špatně. Musím představit, na basovou kytaru vám bude hrát Dan Kozel. Na steel kytaru a elektrickou kytaru David Babka. A celou tu hromadu bicí za mnou vám bude hrát Otto Jarka. A ta, která tady teďka není, a před chvíli ještě byla, už je tady zase, tak to je taková speciální posila pouze pro dnešní večer. Je to vokální posila, jinak je to basistka a zpěvačka dívčí kapely The Apples Barbora Pančanová. Tak a už dost vyprávění. Já bych tady tu další písničkou chtěl zavzpomínat na svýho kamaráda, přítele, kterýho stál u zrodu jedné ze zásadních kapel české scény country music. Ona ta kapela byla tak trošku vždycky na pomezí něco mezi country, folkem, ale byla vždycky řazená do stylu country. Já nevím, kolikrát jsem snad slyšel jejich nejznámější písničku Slub John B. V jejich podání už vyplouvala John B. Já myslím, že jsem ji slýchal velmi často.
Já totiž samozřejmě, když jsem se narodil, tak mě u postýlky z černých vinylových, kde se hráli Greenhorni, moji oblíbení, samozřejmě s dalšíma interpretama americkými, jako byl Johnny Cash, Hank Williams senior, ale právě nejen hudbou Greenhornu byl jsem živ, ale i hudbou té kapely, z které pochází ten člověk, který bych teď strašně rád přivítal. Dámy a pánové, prosím, přivítejte mého kamaráda a přítele, pan Jiří Weiser. Toto je zakladající člen kapely Rangers. Jiří, máš slovo. Já vám přeju krásný dobrý večer. Chtěl bych především poděkovat Petrovi za to nádherné uvítání a jenom pár slov k tomu, proč jsme tady dneska s Petrem v tuto chvíli jenom sami. My jsme chtěli skutečně vzpomenout toho vlastně, řekl bych, té poloviny minulého století. Přátelé, mě to téměř nejde přes ústa. Skutečně je to nějaká druhá polovina minulého století s velkou radost. Háje zavětla si hladí a v dálce září bílé štíty stavení. Mák s modrou chrbou hladí a já na cestě dříve plné kamení. Sám Petr se ujal nejenom kytary, nejenom foukačky, nejenom nějakých vokálů, ale i celé hudební režie. Já vám teda tě do toho malinko skočím, já musím podotknout, to byla strašná radost s Jirkou spolupracovat, protože dá se říct, že mě se v životě plní spousta různých tajných přání. A tohle bylo jedno z nich. Mě nikdy nenapadlo, že člověk, který mě zpíval u postýlky z desek černých, takže mu jednou budu produkovat desku, čili to byla pro mě veliká čest a ještě jednou ti děkuji. Já děkuji Petře tobě. Přátelé, tak abychom nemlátili prázdnou slámu, tak ta deska je na světě, jmenuje se Žiju jak se dá, kdo z vás by měl chuť, bude možnost si tady taky o přestávce koupit a tu titulní pecku z tohoto alba vám teďka zahraju a mám čest ji zaspívat s Petr Kocman Bandem. Tak koukám, abych byl štíro, si trable. Nevím, co mám být, jak životem se koulám. Prostě mě napadá, že změny jsou. Já podám na kytaru hrál, pak to přijde spát, čas udělal by a já jsem jen tvůj dobitý ring. Přišel bych chtěl, ty jsi byla jak míč, však já tě měl, jen když on byl pryč. Když jsem tě měl, tak jen na půl, já nikdy nebyl tvůj ze zlata důl. Pak to přijde spát, čas udělal bing a já jsem jen tvůj dobitý drink. Přišel bych chtěl, on byl tvůj král a tak zlatý cejn tvý kůži dal tvý kůži les. I long to see the moving light, color your face so dreamily. Taky host, který je důkazem toho, jak ten kruh v životě lidském se opravdu někdy hodně uzavírá. Je to člověk, kterýho vy určitě znáte velmi dobře, hlavně jako dlouholetého kamaráda a spoluhráče Hanky Zagorové. Někteří víte, kam mířím, že jo? Už to víte, že ho tušíte to. Ono to bylo nevydáno na plagátě, čili bude, byste to nevěděli.
Ale jinak ten člověk musí být, že je to taková, jak by řekl básník, renesanční osoba, jo? Nebo muž mnoha tváří. Ten člověk je totiž majitelem docela slušně prosperující nahrávací společnosti, majitel několika studií, majitel několika dětí. Je to sportovec veliký, fotbalista, tenista. Dá se říct, že to je opravdu moje velké splněné přání, protože nikdy mě nenapadlo, že bych u těch Greenhornů jednou stanul vedle Honzy Vyčítala. A dokonce táta můj, který tady někde sedí mimochodem mezi váma, přijeli rodiče mojí hodní až z dalekého Brna, abych je tak někdy viděl. Do toho Brna moc, když tam zrovna nehraju, tak je nevidím, ty rodiče jsem hroznej syn. Tak ten táta můj dokonce nedávno říká, že našel doma kazetu ve svém archivu, kterou pořídil někdy, když jsem se narodil, byly mě asi 3 měsíce, tak u nás na chatě v přízemí se on scházel se svýma kámošema z okolních chat a tam hrávali písničky, tenkrát nejvíc od Greenhornů. Já jsem nahoře spinkal jako děťátko, asi 3měsíční v postýlce. A ten táta tenkrát zapnul kazeťák, zmáčknul nahrávání a nahrával jenom ten šum, to dění, ten večer, co se tam dělo. A teď po letech tam rozpoznal svůj hlas na té pásce a říkal mi, že tam slyšel, jak tam sedí a teď medituju nad tím stolem táta s těma kámošema. A ta říká, kdo ví, co z toho kluka jednou bude. Bude on muzikant, nebude. To samozřejmě nikoho tenkrát nenapadlo, že skončím s Honzou Vyčítalem těch Greenhornů. Čili opravdu je to takový moje splněné přání a jsem za to velmi šťastný. Stejně tak, jako jsem velmi šťastný za to, že dneska večer tady můžu přivítat člověka, jehož si, jak už jsem říkal, velmi vážím a jsem rád, že můžu být jeho přítelem. Je to mistr basů, pan Karel Wagner. Dobrý večer. Já bych chtěl říct taky, že jsem šťastný, že mi sem pozvali Petra jeho Kocman Band, protože on mluvil teď o svých rodičích, je tady správně Zdeněk, to je známý a největší brněnský cowboy a kožetepec. Teď mi pro žijící, ano, správně. Řekněme pro mýho mladýho, který mi utek z konzervatoře, věnuje se slunцům, tak přines takovýho koženě vytepanýho, krásného slunce, jako bude mít určitě radost, je na tom good luck Jakubovi Kocman Zdeněk. No a maminka Máša zase úžasně vaří. Vzadu v šatně jsou takový... To já už nic nevím. Je taky mi pomohla, já mám 6 dětí. Já jsem to Já totiž musím říct jednu velmi důležitou věc, kterou jsem zapomněl zmínit. Zdenku, reklama zakázaná. Není zakázaná, já ti to dovoluju. Přidělená, jak jsem přišel do Greenhornu, jak to si můžeme ještě časem říct. A tenkrát, já jsem potom musel odejít, měl jsem na konzervatoři už jiný studijní starosti a v Greenhornu bylo taky málo peněz, jo. A už je tam víc, a teď jsem mi skočil do řeči a nevím, jak dál ty bále. Tam bylo málo peněz. Že tam bylo málo peněz. Proto si tam zůstal. Ne, odešel vlastně. Já nevím, jak to chtěl říct. No bylo tam málo peněz. Bylo tam málo peněz, tak no. A já jsem odešel. Překvapivý rozuzlení. A chci si říct o tom Blizzardu. najednou se, teď se žral to, no. Tak, najednou se objevila písnička Blizzard, kterou naspíval Jirka Grossman, zase připomínám, dej mu Pán Bůh věčnou slávu. A bylo tam napsáno jako autor Jirka Grossman. Jenže netušil, že Honza Vyčítal v té době už je v OSA. A byl by z toho velký průšvih. Samozřejmě pro Jirku, a naštěstí, jak to v těchto kruzích bývá, se většinou všechno domluvá v hospodě, tak se sešli v hospodě. Uznal Honza Vyčítal jemu tu poslední slochu, tak ho našli za pár dní. Já vám dám znamení, až ta slocha bude. A domluvili se, že teda budou spoluautoři, ale je pravda, že tato story se odehrá. Když jde Blizzard z Líšicí, já sám jedu Vánicí, no a na cestě se skoro
Jedu nocí šílenou, bílou mlhou, černou tmou a můj koník už je taky unavený. Šítám chvíli za chvíli, se jmenovalo Hvězdy zatím bez nebe, to byla naše první televize a tenkrát jsme nesměli na konzervatoři hrát popinu. Já jsem tenkrát neměl ani brýle, ani fousy, tak já jsem si lepil fousy a měl jsem černý brýle. A takhle jsem se jako vymodil do té televize a po letech mělo to docela dobrý happy end, protože po letech jsem hrál v americkém muzikálu Hair a hráli jsme zrovna v západním Berlíně a přijela tam Česká filharmonie, pan profesor Benda, to byl můj profesor. Hrozně milý pán, taky mu kejvu, už sedí na obláčku, houpe nožičkama teď, kouká jsem na nás a já jsem teda pana profesora pozval tam do ní takový super pici. Dali jsme si ty špagety a seděli jsme proti sobě a on se jenom takový obr, takový medvěd. Naklonil se před ten stůl a přes ty špagety na mě plác před zrnou a říkal Wagner, teď já jsem vás v televizi stejně tenkrát poznal. Byl úžasný, protože on mě poznal podle toho, to se... Teď už je, o tobě sním, ten věčnej sen letáme. Evelyn, tam Evelyn, Už dávno nejsem mladíkem a tak se vracím s prosíkem, tím mandráckým taxíkem. Evelyn, tam Evelyn. Já jdu s tou jeho buchtou. Tak se dá předložit asi nějak jako ostře oděnej muž, nebo prostě fešák takový, je to střihoun veliký, mezi váma jich je tady určitě velká spousta, věřím tomu, takový člověk, který se velmi hbitě pohybuje ve společnosti a všechny holky z něj šílí a no, takovej Wagner, to si bude vypadat. No, to budu chodit daleko, takže ta písnička se jmenuje Shower's Man. Of black ties, and me the reason why they come around and shoot fists again, 'cause every girl's raised by the sharp-dressed man. We're gonna watch a time ring, ain't missing nothing. Děkujeme a po pauze se těšíme. Díky. Hře a starý šance mám, láska je pas.
zazvoní růže z Jericha, kam léto tolik pospíchá, padej z nebe mokrý provazy a déšť se po sklep prochází, nám ten déšť lásku zpěv. Uvadá růže z Jericha a tlukot srdce utichá, když za líncem déšť zamrazí, nám láska míří do protože to souvisí právě s tím hostem hlavním dnešní večer, který za chvilku přijde. Ne, to nejseš ty. To nejsi. Super vás, to není. To je člověk, který se tam schovává říká ještě za závisem. Je to, to ministerstvo vlastně tomu se to líbilo protože to je československá spolupráce a takovéhle věci se mají určitě podporovat, tak proto nás podpořili, já jsem tomu velmi rád. A k tomu hostu, který přijde, bych řekl toliko, že vlastně, když tak o tom přemýšlím, tak nás seznámil Michal Tučný, protože Michal mě o tom člověku, jehož jméno za chvíli řeknu, tak mi o něm vyprávěl, že s ním natáčel na Slovensku společný duet a že to je prostě senzační muzikant, skládá perfektní písničky, zpívá, sám si to aranžuje, všechno si sám textuje, no strašně šikovný člověk a ještě dobře vypadá. To je nejlepší, že jo, ten nejlepší kombinace. A já potom mě říkal mi to Michal a potom asi za 2 měsíce, to jsem v té době ještě bydlel v Brně a jeli tenkrát přes Brno muzikanti od Michala z kapely, od Tučňáků, Média Konopíka, Milan Plechatý a stavovali se u nás na kafe a říkal, kluci, kam jedete? Říkám, jedem na Slovensko. Já už jsem zavětřil a říkal, co budete dělat na Slovensku? My tam jdem člověče točit desku jednomu takovému perfektnímu zpěvákovi, kytaristu, jsem říkal, no Hergot, všichni ho znají, jenom já ne. Pak se mi pochopitelně do ruky dostali jeho desky. Dokonce jsem si je i sám potom šel koupit do obchodu. Takovej jsem fanoušek jeho. Ne, teďka opravdu vážně. Mám toho člověka velmi rád. My jsme dokonce spolu prožili jednu takovou neblahou zkušenost, protože jsme prožili spolu toho osudního 11. září v New Yorku, kde on byl s náma jako s Greenhornama na jednom na takové koncertní šňůře, dá se říct. A tam nás to zastihlo, čili jsme zažili spolu i takovou nepříjemnou věc, která naše přátelství ještě prohloubila. Jo. No a potom, když jsme se z té Ameriky vrátili, tak jsme se sešli tady v Praze v Mánesu, byl jeden takový speciální koncert, který pořádal náš společný kamarád Jirka Suchánek, který vlastní v New Yorku tu proslavenou restauraci Zlatá Praha. Je to mimochodem ten člověk, který organizoval i Karlu Gottovi to Carnegieho, tak ten tady pořádal v Mánesu takovou velkou slavnost a tam byl právě ten dnešní host taky. A já jsem tam hrál s Greenhornama a nějak spontánně vzniklo takový, že bychom si společně zahráli. Já jsem odcházel z jeviště s Greenhornama, on přicházel na jeviště a nějak jsme se domluvili, že si spolu zahrajeme, aniž bychom si cokoliv předtím zkoušeli. No a tak se nám to zalíbilo, naštěstí i teda posluchačům, divákům, že jsme si řekli, proč to neudělat doopravdy, ze všem všude tak, jak má být. Tak jsem se toho chopil, no a vznikl z toho tady ten krásný koncert, z kterého mám radost z toho, že ten člověk opravdu přijel. Takže dámy a pánové, přivítejte mého kamaráda, přítele a skvělého country zpěváka, přichází celý v bílém, Alan Mikušek. Dobrý večer. A dlhé vlasy, bola jednoducho nádherný kvet. Každý zo skaly vyskočil pre ňu asi, možno by na ruby mi obrátil svet. Ale mala jednu chybu, no aj to sa ráta, škoda, že som o tom nevedel skôr. To dievča nechalo mi doma obraz, nech sa nehnevám a žijú to veľmi mrzí. Peter mi telefonoval, alebo písal si mi SMS-ku včera, myslím. Protože to by se nedal dovolat, že jo? Písal mi SMS-ku, že aby som si dal ten bielý klobúk, že on bude mať čierny, ale ako vieš čo, ako ty chodíš celý v čiernom, síce aj ja, ale tentokrát vtedy som si hneď spomenul na Michala Tučného, ako mi rozprával príhodu rally v Lucerne a chcel teda tiež akože vyniknúť pre tou kapelou troška viac a kapela už hrála prvú pesničku a hovorí: Já jsem ti vyšel na to jeviště
celý v bílém jako mladý hrabě a rovnou na držku. Celý díle, ano, ale nepůjdeš na držku, že ne? Ne. Ale už se o to někdo pokúša na držku. Dobre, ja som veľmi rád, že Peter ma pozval, pretože to, čo hovoril, že posledné 2 vety bola pravda. To s tou Amerikou a s tým Mánesom, no. Ty seš totiž falešně skromnej. Já opravdu teďka středile, jakože neposloucháš, já toho Alana opravdu mám moc rád, protože to je podle mého názoru jediný opravdový countryman, který píše opravdu americký country písničky, sám si to všechno zahraje, sičák jeden ještě zaranžuje, opravdu senzační a nikoho jiného takového neznám, proto jsem si tě pozval, že? Pochopil jsi to. Pochopil jsi to tak. Pochopil, ale neverím tomu. Tak si pojďme zahrát. Pojďme se hrát písničku. Ale každopádne ďakujem. Ďakujem aj vám, že ste prišli na Petrov koncert a na náš koncert. Na všetkých nás, čo sme tu. Petr, kapela. Rob si srandu z plasteliny. To je modelína. Ako príboj brehom sa hrá, tak ako dúha slnku sa dá. Ja môžem len dúfať, že šancu mi dáš, koľko vládce, kto sa koľkokrát udrieť, kým sa pretrhnú. Rád stále počíta. Každého skúša, koľko vládze, kto sa koľkokrát udrieť rád. Kým sa pretrhnú, rád stále počíta. Ho prvýkrát zpěvám vlastně až s Petrom. Buď v klidu, já ho zpívám taky poprvé dneska. Takže kdo? Ještě k tomu dodám, jo. Teď mě tak napadlo, písnička Dášť, jo. To byla úplně první písnička, kterou jsem od tebe slyšel. Teď jsem si to vzpomněl. Tak to bylo dávno, teď 10 rokov, no, tak to víš, no. Ja. Mladí kluci. Boli ešte mladí a krásni. Ja budem veľmi rád, že tí, čo tú pesničku poznajú, poznáte ju niekto? A chcete si ju s nami aj zaspievať? Ano. Ano! Informovaný publikum tady. No ne, však oni sa chytia, že? Já jsem jim Jeden zpěvní, jeden druhého. Padá dážď a vzduch zvúhol vodou. Musím ísť ďalej cestou. No, skúste. Koľko míl prekliatých už mám za sebou. Koľkokrát sa vrátiť mám. Tak blúdim po mesách. Občas nazriem do výkladov. Všade ticho, len zo pár aut. Nemôžem zostať
aj keď to mesto mám veľmi rád. Padá déšť, nebe zdobí duhou, po cestách nezbývá než jít. Tisíckrát sebe sám chtěl bych poslechnout, jedenkrát jinak začít žít. Jen pouhej stín se plouží za mnou, ulic spát, nocou nám přikrývá tmou. Chtěl bych jít do jediný z nich, bludnej kámen nemůžu překročit. Smutné tu zůstaly koruny stromů. Na gitare zostalo mi len 5 strún, za tu šiestu kúpil som si rúk. Bojím sa, že zostanú už len 4, čo robiť mám v takej chvíli. Na 4 si zahrám aspoň basový pár, ale na 3 strunách krutý žár. V noci sa už bojím zaspávať sám, tak aspoň na 2 strunách tu hrám a spievam all night, all night. Môj sen je plný slov a hrať len rock and roll a všetko bude alright. As for me and little Casey, we still made the circuit in a 1-horse trailer in Mono. And we used to ride down in your rhinestones and your sequins, with the sunlight on your hair. No, the crowd will always love you, but as for me, I've gone to know everything that glitters is not gold. Well, already getting older, and last Saturday is coming, but you know I just can't bear to let it go. Little Casey, she is still growing, and she started asking the questions, and the certain things her man just doesn't know. Máme i Slovensko dokonce. Počúvali ste reláciu prevčerom? Akú reláciu? Ja nič neviem. Robil som rozhovor v našom rádiu Naj To je mi tu a na... pozval som celé Slovensko do Prahy. No celý Slovensko to dá. Necháte, bo sa nám pýtali, že kde budem hrať ako najskôr. Ja? No, tak pozývam celé Slovensko do No Prahy. tak pojďme to zkusit po sekcích. Teda, kdo jste ze Slovenska, zvedněte ruku. Zafúka vietor a spod kopín, kúdol prachu dvíha sa a chrbáty koní sa vlnia v ňom spotené. Koľko ešte míl musia prejsť, kým ich cesty skrížia sa, veď majú už nohy celkom unavené. Prova? Poďme.
mikrofonu. Nemôžu zabudnúť, prečo chodia sem. Ešte raz. Ti říkal, že to zvládneš. Když těla únavou padajú na zem. Unavené. Nemôžu zabudnúť, prečo chodia sem. Ne, no vy jste to samozřejmě pochopili, že jo, abych to uvedl na pravou míru, že tady, jak to hrajeme teďka my dva s těma akustickýma kytarama, tak pochopitelně tak ty Alanovy písně nevypadají v originále. To bylo ještě nič. To bolo ešte nič? Takhle to nevypadá. Niekto ma zahltá a má, pretože balí ma se. Som ten, ktorý rád hrá a ktorý všetko chce hneď. Nestačí len dúfať, to sa musí chcieť. Gitaru na krku nosím, niekoho okolo dní. Dali zabávať skúsim, snáď sa mi to podarí. Občas mám aj výchár, veď nie som jediný. Tak stále hrám. Očiach máš oceán slz. Už neplač, no tak to skús. Musím ísť ved nohy tu a veľa. Naposledy pusu mi daj a za mnou sa neobzeraj. Kam sa vydám, to neviem ani sám. Možno na sever, možno na juh, nikde ma však nečakajú. Lebo viem, že postarať sa o seba musím sám. Či je noc a či je deň, možno do cieľa nedojde. Preto tak ja chodím, tam všade hrám. Sedem nocí a 7 dní prespávam hotel dnes s námi. Každý deň totiž koncert mám a preto zaspávam bez teba sám. Každé ráno oči rozliepam, pozriem na tričko, či ťa tam ešte mám. Keď dávala si mi ho, pamätáš, povedala si mi, stále ma máš. Mám tu najkrajšiu zviezd, bez zbytočných rečí nechám sa znieť. Mám ťa naozaj rád, vravím ti už po stínach. Čo popre mňa tento zvon, zaspávam tričku s tvojím obrázkom. Ešte, že sme v tabele party a tak nami čas zabíja. Mám tu najkrajšiu zviezd, bez zbytočných rečí nechám sa svieť.
Go downtown by Mercury too. We're crazy about the Mercury. Oh, crazy about the Mercury. I'm gonna buy me Mercury and cruising up and down the road. When the girl I love, I stole from a friend. He got like he stole back again. She heard it in the Mercury. She's crazy about the Mercury. I'm gonna buy me Mercury and cruising up and down the road. Now sing it down, please, hey! Crazy about the Mercury. Oh, crazy about the Mercury. I'm gonna buy me Mercury and cruising up and down the road. Cruising home, she's crazy about the Mercury. Oh, crazy about the Mercury. I'm gonna buy me Mercury and cruising up and down the road. Děkuji všem partnerům, kteří se podíleli na dnešním večeru. V prvé řadě děkuji Alenu Mikuškovi. Já bych teďka na jeviště rád pozval ještě ty, kteří tady dneska s náma byli. Jestli tady někde ještě Karel Wagner a Jirka Weiser. Jestli tady chlapci jste, pojďte za náma ještě. Jestli nejíte v šatně chlebíčky, tak přijďte. Ještě tady, jeden je tady. Jiří Weiser. Já jsem se oprostil od chlebíčku. Karel Wagner. Já jsem se neodprostil. Tak my doufáme, že snad jsme vaše countryová srdíčka aspoň trošku potěšili. Já věřím tomu, že se nám podaří tenhle koncert někdy ještě zopakat. Alenu Mikuškovi a ještě představím ty, kteří nám dnes večer hráli na basu Dan Kozel, na steel-kytaru David Babka, na bicí Oto Jarka a sličná vokalistka Barbora Pančahová. My vám děkujeme a přejeme krásnou dobrou noc. Níž jsem žil, toulavý, ty o kterých jsem chtěl vlídnout mohl, když večer kraj šel spát. Poznal jsem, že tenhle svět mám rád. Bez řečí jsem každou práci vzal a měl problémy, že málem jsem to vzdal. Pokaždé jsem stále zkoušel jít pro tu čest, že směl jsem s vámi žít. Měl jsem rád stín stromů říční proud, štíty hor, co nejdou překlenou.
Díky moc. We'll make our way to the woods on the evergreens. Still like Kevin on my moon. We'll leave the country boy named Johnny Baker. We'll never ever want to read the rest of the world like we play a guitar, just like a regular bell. Go, go! Go, Johnny, go, go, go! Go, Johnny, go, go, go! Go, Johnny, go, go! Go, Johnny, go, go! Way to Johnny Baker. We used to go in the town with a gun and set and sip the liberties by the railroad track. Well, the engine was still sitting in the shed. Tonight, go, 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 Johnny, go, go.